vampírů. Jo? Když to budeme mít rozdělený tak, že to by v tom případě chtělo mít to hlasování rozdělený, protože nemůžeš dát prostě všichni zahlasujte, abys měl prostě 160 lidí prostě třeba odklepnutý do TVčka. Chápeš, jak to myslím? Hej, jak pojem, tak delegujem tady ty klíčové, prostě vezmem týpka, který bude šéfovat 5C a on nám bude muset říct, kolik má lidí, že jo?